Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dalšího videa a dneska se tady zahrajeme TNT Tag společně s Li a Sarinkou. Ahoj holky! Ahoj! Tak jo, jdeme na to. Co to poslední mnej úvod? Oj, panebože, to je TNTček, panebože. Ne, to je blbec. Já ho natrhla. On mě nechal. Pane bože. Já přežila, nevím jak. To jo, tak to je hlavní. Je to někdo z vás? Ne, není to někdo z vás. Já tady nikdy nikoho nevidím. Tady je TNTčko sakra. Čau, sklo. Jak se máš, sklo? Se snažím někam zdrhnout. Ahoj, Sarinko. Ahoj, Sarinko, řekla Li a byla TNTčko. A to kolko se to stalo, Sarinka TNTčko. Ne, já jsem dobře taky. Jo, já mám taky. Přežili jste všichni? Au, holky. Nemajte mě. Holky, my jsme přežili první kolo. Wow. Zlepšujem se. Ne. Já mám TNT. Ne. Utíkej, Sari, utíkej. Já cítím. Ty blbec. Ne. Hele, a pokud ti tak. Ne, on běží za mnou. Ne. Já to viděla. Li, promiň. Ne. To nebylo hezké. Promiň. Kde jsou někdo? Kde jste lidi? Lidi. Lidi. Lidi chce pozornost. Lidi, taky já. Já se s váma chci kamarádit. Já přežila. Pane bože. Já to nestihla. Pane bože, já to přežila. Nechápu jak. Hele, ne, já jsem TNTčko, ne. Holky, prosím, pomozte mi, kde jsou nějaký lidi. Já nikoho nevidím. Tady, typek běží nějaký. Chio. Tady je typka. Ne, já spadla. Ne, to nedávám. Jo, drahej. A tak ne. Šup. Já přežila zase. Uteč. Já zase přežila. Dali. Pane bože. Ať už jsem TNTčko, prosím. Yes, já jsem runner. Oh, pane bože. Nespadlo vám to? Ne, já jsem si jenom pro papu. Pro papu, a co máš dobrýho papu? Z obchodu s nějakým ajčkem. Oh, dobrou chuť. Dobrou chuť, i když jsem slyšela asi půl toho, co máš. Ano, já taky. Taky se tou vajíčkou koupenej toustěk s vajíčkem a tuňákem z obchodu, asi z benzínky nebo odkaď. Oh, mě. Aha. Ať už nejsem, prosím, ať nejsem TNTčko, prosím. Jo, pane bože, nejsem TNTčko. Nás je 7. Mně ta EBHD má to. A jo, ta EBHD je AFK nebo? Ne, ona mě asi viděla, co? Ona mě vidí. Jo, za tebou. Zdrhej. Ne, nevidí. Zdrhej! A to je Sari. Ty kráso. Ne. Uteč, nejde za tebou. Nejde? Ne. Jdu doleva, jo, doleva. Tam. A teď doprava. Co někdo hodí? Celky mám nervičky, já je nevidím. Je vlevo. No, je vlevo. Jakože jak vlevo? Tam přes most. No, tam je... poukáš, to jak tam bylo. Jo, tak já jdu co nejdál. A mám 5 sekund, 5, 4, 3, hele, 2, 1, te v podičce. A teď budeš boom, ten. Ten. A ne. Čo, utíkej. Ne, on je za tebou. Ne,
Jo, ne. Jo, ono se to laguje. Uteč, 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 uteč. Ne, bouchni někoho. Šup. Nevím, jestli je dobrý nápad líst nahoru. Vrací se. Ne, proč ten týpek schodil? Ne, já jsem to nestihla dát. Proč ten týpek schodil? Ach jo. To je blbý. Jsem přistá. Jakože tady se dá někam jakože strhnout někam nějakou. Nevím. Jo, to je NTčko, půj. Je to NTčko. Budem se kamarádi, ty a ty NTčko. Ne. Au. Sorry, unikaj. Někdo mě bije, někdo mě bije. Jak je možný, že ti někdo bije? Já nevím. Protože jim náším velice. Zajímavý. Prý mám tě rád, proto tě mlátím. Zajímavý. Čau, Sari. Čau, Sari. Mám tě ráda. Já se tě lekla. Viděla jsi to? Ano. Hej, Sari, budem tady takhle spolu zalezlý, pojď, hele. Já tak mi dáš bumbás, ty. Hej, já ti ho nedám, já jsem hodná. Hej, dobrý, pšt, pšt, pšt. Hej, Eli, čau, pojď sem. Takový starvíky, pardon. Týpek se přidal. Jo, ho, zdravím. Juchu, kde se to je? Tak jo. Užij si to. No, díky. Já jsem se dostavila. Idiote. Už ho nemá. Teda, Já jsem se to týpka lekla, že to je TNTčko. Fuj, Tyxl. Je čaulej, ty jsi byla vedle mě. Tak, to bylo, no já vím, já jsem au a já jsem... Prej, já jsem šla po tobě. Ne, já jsem ve skoku, to jste šoupa někomu jinému. Sari, kde se jsi? Sari, kde se sejdeme se? Jsem doma. Přijdu za tebou a dám ti tam TNTčko. Jo, tak se to užijí, no. Ale já nejsem TNTčko, takže... Tolik kilometrů bych nechtěla jít. Já poběžím normálně. Jo, takže tady budeš nejdíl, teda nejdřív. Co děláš, ty blbče, nech mě. Jsem na nejvyšším bodu tady. Nech mě. Poradím. Dáme mu ban. Kvůli tomu, že mě někdo bije. Jo, já to viděla. Ten otravný týpek umřel. Jo. Ono je tady asi 6. Zdrám. Zdrám. Jo, dobrý nap. Dobrý nap. Není. To je blbec. Ne, já umřu, to nemám, já nemám šanci. Ne, máš tam dole jednoho typka. Tak jo, když to vyběhne, jo, ty běžím za tím oranžovým. Já tě vidím, broj. Ho! 5, 4, 3, 2, 1, žiješ! Jo, tak. Nechápu, tak teď to bylo dobrý. To bylo povedet. A ty jsi Schlimbeck, tak? Kdy jsi umřela? Sarinka to je. Máš jich tam několik za rohem. Pojď ty dáš. Jo. Super. Nejde po nikdo. To za tebou. Za mnou? No za, ne, za Sarinkou. Ne! Tejta typka je hrozně otravná. Víš co? To je zajímavý souboj. Sari! Já točím! Promi! Bum! To je karma! To je karma! Utíkej! Utíkám! Jsi takovej parchat! Zasloužíš si vybuchnout za to, co jsi udělala! Ano, to je karma! To je karma! To je karma. Prostě. To je karma. To je karma, Sari. Kdyby si mě nechal. A ty jsem jako měla radši vybouchnout, jo? Karma, no ano. Tak dík, no. O. Takový
takový masový nářez. Čau, sorry, hele, s tebou se nějakým rádím. Hele, co jsi udělala předtím, jestli se to ne... Já tam nevidím svůj dead point. Juj. Otoč se. Ne. To bylo skvělý, Preja, otoč se. Juj. Čau, sorry. Ne, Brian. Já nejsem taková svině. Tak, Li, stůj! Ne! Jak jsi vám teď utekla? Jak jsi vám teď utekla? Typku, typku! Li, ne! Ty jsi mě zabila! Já? Zase já? Sari, vidíš? To je poslední video, co s tebou točíme, nebo je taková zlá. Takováhle zlá seš na nás. A za pět dní. Sari, nepůjdeš se mnou natočit video? No, v té minulý hře, jak ty? Já jsem tě nechala a ty, Bright, sorry, bum. Takovýho facera jsi mi dala, normálně, že se třikrát ještě otočila ve vzduchu. Promiň. Promiň, no, to už nezachráníš, to už je pozdě, prostě. Stejně bys potom za. To bylo krásný. To je blbec, to je takový blbec. Já? Ne, to týpek. Nebo kdo je blbec? Jo. Tak pojďme, koukej. Já už viděla, že jsou 3 sekundy a jo, to dám. Co to strčáš, že ses tak jako otáčá, jako bouchne. Ano. On nevím, to nejde psát. Starý počet, hele, koukej. Hajzliku! Já to viděla! Hajzliku, vítej! Hajzliku! Utíkej! Kámo, ty jsi zabavila, dobře ty! A teď to budu. To bych se asi tak chtěla zahrávat. Jo, no. Ne, dobrý, jo. A tady budeme kapit. Ty jatičko. Mám jump boost. Ne. Mě nejde vzít speed boost. Hm? Já jsem schovaná. Schovaná. Ne. Já jen překlikávám mezi váma dvěma. Kouknu. Sárinka zrovna spadla. Bright se tam točí a nemůže speed boost. Jak mám vzít ten speed boost, to háje. Sárinka po TNTčku háže kouk. Sárinka, tady TNTčko se... Já jsem se ho lekla. Já jsem se ho tak lekla, pane bože. Já mu zdrhla, že jo? Ale řekni mi, že jsem mu zdrhla. Kouknu se. A jo, zdrhla. A tady nikoho nevidím, ne! Ne! Pojď klikej, a utíkej, ne, běží za tebou. Běží. Blablabla, hajzlíku. Počkej, nedávej mu to, počkej, až budeš mít pár sekund před koncem a dej mu to. Ne, že on jí mezi tím zdrhne. No, to je pravda. Musí se furt držet za ním. 13, 12, utíkej, pojď. Dej mu to, odpalíš, dej mu to. Ne. 4, 3, dělej. Ne. Jeda. Já to nesnáším. Aha. Dobrý, bavila jsem se toho, zdrhám. Já jsem se toho nezbavila. Ne, já jsem toho zase... Já vím, že to mám tak dobře. Okay. Já se tady nabumbám, snad tady nepoleju počítač. Li? Ano. Co chceš říct? Li, bacha, utíkej, Li! No já mám to TNTčko! Vem si ho. A je to demo, vem si ho a dám ti k tomu i slevu. Jo, já se usměju, jestli to pomůže. Je to zadarmo, ale dám ti slevu. Ahoj, Bright. Ahoj, Ježíši Maria, co to bylo?
Oh, Lily, vás... já viděla, jak jsi umřela. Lily zase umřela. Lily přežila si vůbec nějakou. Jo, vlastně minulou hru si přežila. Hele, já tuhle hru nemám ráda. Ahoj. Ne, já jsem se ti tak lekla. Fuj, promiň. To byla milý. Já jsem fuj, dobře. Nechci mě. Tady se packou ty TNTčky a my tady se Sarinkou jakože for fun. PVPčko. Nech mě, já jsem malá. Pod PVP. Tyhle, to je zabavé. TNTčko. A, ona se nás nevšimla. Počkej, fakt. Kde jsi? Já utekla. Jsi zvědala, já utekla. Ano. Já zůstala a žiju. Fakt? Ne, kecám. Schovala se v trávě. Ty, ty máš ten kaký zelený. Já jsem dělala to. Ty, tvoje čepka, jo, promiň, já jsem tě nechala i. Já vždycky zapomenu, že je PVPčko. Ne, já jsem malá. Mami. He, zase se nejsme. Ale nebudeš dobrý. He, bacha, pojď sem. Pš, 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 pš. Sem nesedí. Promiň! Ti nám promeneš koukat. No. No jasný, že jo, no. Uteč. Já jsem utekla. Já ne. Utíkej. 9, 8, my jsou lidi, 7. My jsou člověči. Tady ti běžel, jeden spadnul dolů. Člověči. Ne. Zase jsem to dobře zandala, hele holky. Super. Sarinko. Sarinka, počkej, Sarinka nežije. A já že? Já už to nikdy... To zandala, no. Drive, já přísahám, jestli tohle vydáš, tak já tě asi uškrtím. A tady vidíte, že prý mají youtubery všichni rádi, no. Tady ten má je šikara... Co? Ve velkém slova smyslu. To je šikara z tvý strany. O, dobrý, přežila jsem. Hele, jsem v top 5, hele, tak snad nějak to dáme. Ty, jsi chtěla z toho prý to dáme. No tak, mě bude podporovat. Ach, můj bože. Sorry, když je to trauma do životí. TNTček. Ne. Jsi o tom bude mnoho dáš, že jíhám týpek s TNTčkem. Bude v noci spát a ne, TNTčko, ne. No, hele, top, jasně, hele, holky, holky, jsem top 4. Jako myslím, že zatím žádná z nás tam nebyla. A teď umře. Teda, o, já ti věřím samozřejmě. Že umře? No. Já to týpka nemůžu hitnout, jo, jinak, by the way. No, já si tak jako říkám. To děláš? Jo, hitla se. Ho, 8, 7, 6, 5, 4, 5, 4. To je blbec. Otoč se. Ne. Nevadí. Doufám, že tyhle hru už nikdy hrát nebude. Nikdy. Tak to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Sarinka tady chytala trošku nervičky už. To se, jako divím se, že Lily taky nechytala nervičky, když se pomalu nedostala nikdy do druhého kola. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jste tady nový, tak mi nezapomeňte hodit odběr, po případě like, samozřejmě i zvoneček. Můžete mě sledovat na Instagramu, samozřejmě i tady bláznivou Sarinku. A normální Liu. A uvidíme se u dalšího videa zatím. Ahoj! Ahoj! Ahoj!